Hranice překročíme pár kilometrů před druhým největším albánským městem Shkodrou. Město leží na břehu Skadarského jezera. Z nedaleké mohutné pevnosti Rozatav je krásný výhled na jezero a město pod prstencem albánských velehor. V podhorském městě Kruja najdeme hrad, Skanderbegův památník, etnografické muzeum a orientální bazar. Na 7 nocí se ubytujeme v hotelu na pobřeží Valonské zátoky. Z okna pokoje či terasy máme výhled na Karabunský poloostrov a ostrůvek Sazan obklopující zátoku. Středověký klášter Zverenec leží na ostrůvku uprostřed laguny Narta. Výhled na město Vlóru a zátoku od hradu Kanine. Ulice, obchody a život podvečerní Vlóry je obdobný jako v přímořských městech v Itálii či Chorvatsku. Přes Logarský průsmyk přejedeme na albánskou riviéru a zastavíme u pláží letoviska Himare. Několik desítek kilometrů jižněji byla v Palermském zálivu postavena ponorková základna přímo proti pevnosti Aliho Paši. Na obzoru za nádhernou obláskovou pláží vystupuje ostrov Korfu. Kolem zemních pyramid a vesničky Dermy se vrátíme do Valonské zátoky. Starobylá Giocastra, město bílých střech se pyšní majestátním hradem a domy typické jihoalbánské architektury. V rodném domě Ervena Hodži je etnografické muzeum. Berat, město tisíce a jednoho okna. Muslimskou čtvrt na stráni odděluje od křesťanské řeka Osun. V horním bílém městě najdeme desítku byzantských kostelíků a muzeum ikon. Křtiny v pravoslavném klášteru Ardenika. Svatba v kostací chrámu Boha Apolóna a středověký klášter Panny Marie v archeologickém okrsku Apolonie. Turistika v Národním parku Logarský průsmyk s výhledy na Otranský průliv a Valonskou zátoku. Oběd v restauraci pod průsmykem, hlavní chod jehněčí narožní. Odpolední koupání pod hotelem. Rozloučíme se s Valonskou zátokou a odjedeme do přístavního města Drače na prohlídku antického amfiteátru. Cestou na transitní ubytování v hotelu nedaleko Ulcinu zastavíme v albánské metropoli Tiraně. Projdeme širokým bulvárem z náměstí Matky Terezy v univerzitní čtvrti na Skanderbegovo náměstí a navštívíme Etelbegovu mešitu i známé národopisné muzeum.